Již druhé válečné Vánoce prožila naprostá většina našich dobrovolníků u svých jednotek. Jen několika ženatým mužům se poštěstilo strávit i na krátké dovolené v kruhu rodiny a přátel v Paříži. Všichni tehdy doufali, že příští svátky už oslaví v míru. Počátkem roku 1916 bylo několik českých dobrovolníků povýšeno na četaře. Další viditelné ocenění přišlo během slavnosti Marocké divize, konané 17. ledna. 18 mužů obdrželo z rukou generála Žilinského, šéfa ruské vojenské mise ve Francii, ruské svatojířské kříže a medaile. Defilé celého pochodového pluku cizinecké legie před vyznamenanými českými a slovenskými vojáky to byly pro všechny nesporně chvíle velkého zadosti učinění. Přišli až po 15 měsících tvrdé válečné služby. Následující týdny vyplňoval systematický denní i noční výcvik, spojený s dlouhými pochody. Ve konci února zaujala marocká divize nové pozice na frontě západně od oázy. V kopcovitém a zalesněném úseku poblíž nepřítelem obsazeného města Noan. Náročnou službu spojenou hlavně s namáhavými opravami tamní linie zákopů občas doprovázelo též dělostřelecké ostřelování protivníkem a útoky jeho letectva. Nejinak tomu bylo v průběhu dubna po přesunu do nových postavení nedaleko od Kompěň. Československé dobrovolníky v té době citelně zasáhla tzv. aféra kaprálů, kterou vojenská byrokracie s velkým spožděním uzavřela loňské snahy o odchod z cizinecké legie. Čtyři z domělých hlavních iniciátorů, zkušené desátníky Gutfreunda, Rumla, Tamchinu a střelce Šimsu, vyloučila z francouzské armády a odeslala je do internace, odkud byly propuštěni až po skončení války. Stalo se tak navzdory intervencím pařížské krajenské kolonie u francouzských úřadů a značnému úsilí o vysvětlení celého případu. O striktním dodržování tuhé kázně jako naprosté prioritě služby v cizinecké legii se měli Češi přesvědčovat i v příštích letech. Pro nadřízené velitele byla totiž určitá lhostejnost vůči mnohonárodnostnímu mužstvu až na výjimky docela charakteristická a platilo to také o chápání národních tužeb našich dobrovolníků. Příslibem jistých změn se stal až vznik reprezentativního politického ústředí našeho odboje v zahraničí – Československé národní rady v květnu roku 1916. Sekretariát pod vedením Edvarda Beneše sídl v Paříži a hlavní představitelé rady Masaryk, Štefánik, Dýrych a jiní pozvolna získávali významný politický vliv v řadách našeho krajinského hnutí i v oficiálních kruzích všech států dohody. Především kvůli trvalé platnosti Beranžova zákona se však tyto nové politické aktivity zatím jen minimálně promítaly do reálného postavení našich vojáků ve Francii. Výjimku posléze tvořilo jen přijetí několika invalidních dobrovolníků do služeb pařížského ústředí odboje. Došlo také k odchodu poručíka Audrického ke štábu ruského expedičního sboru ve Francii a k nástupu podporučíka Štafla do funkce pobočníka poslance Dyricha po dobu jeho diplomatické mise v Rusku. Jakoliv to bylo v souladu s potřebami odboje, naši dobrovolníci tím v obou důstojnících přišli o výrazné osobnosti, které dosud na frontě zastávaly jejich zájmy. Květen a červen 1916 lze souhrně charakterizovat jako období částečné stabilizace. K pochodovému pluku cizinecké legie přijela větší skupina Čechů od náhradního tělesa z Valbon u Lyonu a jiní se postupně vraceli z nemocnic a mohli se tak znovu zapojit do výcviku. Obnovení dovolených umožnilo i pravidelnější osobní kontakt s pařížskou krajenskou kolonií a její vedení již mohlo rozšířit materiální podporu dobrovolníků. Déletrvající působení marocké divize v oblasti na Oáz skončilo po 20. červnu, kdy její pluky zamířily do nových pozic poblíž řeky Somy. V červenci tam měla propuknout jedna z nejkrvavějších bitev první světové války.